Takže nacházíme se v železárnách ve Vítkovicích v Ostravě. A musím teda říct, že mě to teda opravdu mile překvapilo. A neuvěřitelný prostě. Musí člověk vidět, co se tady dělo. A doporučuji teda i prohlídku s průvodcem, protože se dozvíte o spousta věce, kterých jsem já třeba sám ani nevěděl. A mám úplně jiný náhled jak na Ostravu, tak i na tu továrnu. A se teda nacházíme na nejvyšším bodě Vítkovských železáren Pece, první Pece, kde tady architekt se snoubil prostě starý s novým. A jak říkám, nepatří to mezi ní určitě nějaký prvotní destinace, jako jsou Jeseníky, Beskydy, Krkonoše, Šumava a tak, ale za to poznání to stojí a všem vřele doporučuji. Asi tak. Takhle je teda ještě výhled. Tady je moje kolegyně Simča. Ještě tady mám někde ženu. Tamhle je vidět ta ubytovna, tamhle ten velký komplex, jo, to je hotel Kovák. Aha. To tam je, já ani to tak snad slyšet není, no, ale tam je to. To je mazec. A tam už jedou, tam už nepoužívají koks, myslím, ale že už jedou jakoby na plno. No, asi jo, já nevím. Jo, ale to udělalo mi to úplně jiný náhled, jakoby na tu továrnu a na to město. Se tady teda museli užít, teda to ti řeknu. Asi ne, no, ale... Se to ztratí, ale tam zvuk se rozšetří.